Ahojte, dneska vás zdravím já u videa z přírodovědy a dneska je to poslední video, které se bude týkat našich smyslů. V předchozích týdnech jste mohli vidět už zrak, mohli jste se něco dozvědět o sluchu a o čichu a my se dneska společně pobavíme o chuti a o hmatu. Smyslovým orgánem chuti je jazyk. Na jazyku jsou uloženy chuťové buňky a v nich chuťové pohárky. Náš jazyk zvládne rozeznat 4 základní chuti. Je to kyselost, sladkost, slanost a hořkost. Na jazyku jsou přesně určená místa, kde jaká chuť je cítit. Můžete si vyzkoušet takový malý domácí experiment. Koupit si takové ty gumové kyselé žížalky a zkusit si tu žížalku dát nejdřív na okraje jazyka, na strany, a potom zkusit tu stejnou žížalku na špičce jazyka. Naschvál, jestli ochutnáte ten rozdíl. Chuť každého člověka je individuální. Určitě víte a máte zkušenost s tím, že někomu něco chutná, někomu něco nechutná. Chuť je taky spojená s čichem, takže když jste třeba nemocný a máte rýmu, nestrácíte pouze čich, ale taky vám všechno chutná tak nějak stejně. Stejně jako vám v minulém videu pan učitel zadával takovou malou domácí aktivitku, takovou hru u čichu, tuším, tak já vám dneska zadám takovou aktivitku u chuti. Dobrovolník z vaší rodiny si může zavázat oči a jiný mu bude něco vkládat do pusy, různé kousky potravy. A vy pouze pomocí právě chuti budete muset identifikovat, poznávat, co v té puse asi máte. A jdeme na poslední smysl, kterým je hmat. Ústrojím hmatu je kůže. O té už jsme se bavili úplně v prvním videu přírodovědy, kde jsme si říkali, proč se potíme a jaké vlastnosti kůže má. Kůži můžeme vnímat chlad, teplo, bolest, jemnost, hrubost a to právě díky tomu, že v kůži jsou uložena hmatová tělíska. Nejcitlivějšími jsou konečky prstů, dlaně, chodidla, intimní partie a okolí rtů. Naopak nejméně hmatových tělísek máme uloženo na zádech. Malá zajímavost nakonec. Pokud třeba nosíte brýle dioptrické, tak určitě víte, že už je vlastně ani nevnímáte na tom obličeji. Protože na tělo vyvíjíte rovnoměrný tlak pořád na jedno místo a jak už jste taky se dozvěděli v předchozích videích o smyslech, smysl otupí a už vlastně ani nevíte, že ty brýle na nose máte. A na závěr zase taková malá domácí aktivitka. Zkuste si navázat oči a pomocí hmatu poznávat různé předměty. Můžete vnímat jejich tvar, materiál, velikost. Tak jo, to je z dnešního videa úplně všechno. Věřím, že jste se o smyslech dozvěděli aspoň ty základní informace, že si zkusíte všechny ty předchozí úkoly, které vám ukládali i paní učitelka s panem učitelem. A u dalšího videa se budeme zase těšit.